Ahoj, já vás zdravím. Já se přiznám, že teďka, než jsem zapla to živé vysílání, tak se tady několik minut rozdejchávám a utírám slzy, protože spolu s tím, jak se chystám vysílat do Čech, tak mi jdou slzy do očí. Jak vidíte, tak já nejsem v Čechách. To bych neseděla v kavárně. Já jsem se dneska ráno probudila, a to vám řeknu, kde jsem a jak se to celý seběhlo, ale dneska ráno jsem se probudila a na Facebooku na mě vyskočila nádherná písnička, kterou jsem taky sdílela tady. A byla to žena, která na balkoně v Itálii hraje na harfu písničku od Beatles Here Comes the Sun, Vychází slunce. A tak mě to chytlo, že jsem to úplně dojetím obrečila. Doporučuji vám, abyste si to taky pustili. A jak už jsem říkala, je vidět, že nejsem v Čechách. A tak vám chci pozdílet i jak se to celý seběhlo. Tohle video natáčím s tím záměrem, abych vám poslala trošku slunce a slova podpory, protože přestože nejsem doma, tak jsem velmi úzce spojená se vším, co se tam děje. A někteří se možná myslíte, že jsme uvízli v Thajsku, protože jsme sem přijeli už na začátku února. A další víte, že jsem na konci března měla seminář, ne v března, na začátku března měla seminář v Čechách a právě na něj jsme přijeli, pořádali ho a po tom kurzu v neděli večer mě přišlo oznámení od kluků ze školky, že je podezření, že jeden z rodičů by mohl mít koronavirus, protože byl v kontaktu s někým, kdo ho má. A že teda doporučuju, aby děti nešly do školky. Takže to bylo ještě předtím, než vůbec vypuklo to zavírání škol. A tak my už jsme byli s Pavlem natěšený, říkali jsme si, super, kluci půjdou zase do školky po několika týdnech, kdy jsme s nima byli v Thajsku, budeme mít konečně prostor uspořádat si svoje věci, naplno se věnovat práci. No a v neděli pozdě večer já čtu tuhle zprávu, radši děti neposílejte, pokud máte tu možnost. Tak jsem říkala, no jasně, neposíláme. A o tom žádná. A říkala jsem si, no tak ono to možná nebude na pár dní, možná to bude na 2 týdny, ta karanténa. A podívala jsem se do kalendáře a vidím 2 volné víkendy do konce března, kdy jsme měli mít retreat pro páry. A tak mě probělo hlavou, tak děti nepůjdu do školky, my máme 2 volné víkendy, tak pojďme se vrátit do toho Thajska, než tady být s těma 2 divokýma štěňátkama zavřený doma. Tak se prostě vrátíme, protože v našem případě volné víkendy jsou, anebo teďka možná spíš můžu říct byly, velmi, velmi vzácný, protože hodně, hodně často učím a moc mě to baví. A to, že mám 2 volné víkendy za sebou, je opravdu rarita. Ne už v téhle době. Ale tak jsem si říkala, tak to využijeme. Prostě není školka, máme volno, tak můžeme ještě 2 týdny být v tom Thajsku. A cítila jsem, že jako jo, že to je dobrý rozhodnutí. A to jsem ještě nevěděla, co se vůbec se běhne dál. A jenom jsem měla ten pocit v těle, že se máme odjet. No a pak v úterý se začaly zavírat školy. A už to šlo ráz na ráz. A my jsme ve čtvrtek večer odlítali do Thajska. Takže my jsme, dá se říct, ještě jako s obřenýma ušima se dostali pryč z republiky. Tím, že jsme si říkali, tak jedeme sem na 2 týdny a pak máme na konci března retreat pro páry. No a v mezičase víme, že už ani ten retreat pro páry se konat nebude, že termín přesouváme. Takže my jsme teďka s rodinkou v Thajsku a zvykáme si na tuhle novou situaci, kdy víme, že pravděpodobně se nebudeme vracet ještě na konci března, ale počkáme tady, až se situace nějakým způsobem stabilizuje. A v tuhle chvíli se tady zabydlujeme a musím říct, že jsme měli takový, já jsem nesmírně vděčná, že jsme měli takový, jak nám všechno šlo na ruku, úplně jako nádherně jsem zabukovala letenky, letěli jsme s Finnairem přes Helsinky, kde ty čísla těch nakažených jsou ještě docela nízký, já jsem to sledovala pečlivě, jsem sledovala všechny statistiky v mnoha různých zemích i s ohledem na to, že už předtím jsme cestovali, tak jsem se opravdu jako dívala, aby jsme nepřestupovali skrz nějakou zemi, kde ta nákaza je vyšší, nebo minimálně evidence nákazy. A takže jsme odlítali z téměř prázdného letiště, ne moc plným letadlem, a našli jsme úplně nádherný a
velmi levné ubytování na ostrově Samui, takže my se teďka zabydlujeme na ostrově Samui. A já už jsem se tady pohlížela i po školkách, aby kluci aspoň, a teď nevím, jestli to bude na pár týdnů nebo na delší dobu, aby tady chodili do školky a já s Pavlem jsme měli prostor pracovat, protože i když nepořádáme semináře v tuhle chvíli, tak pořád je hodně online projektů, do kterých teďka chci dávat svoji energii. O to víc, že v tuhle dobu je úplně nádherný období na to, abychom byli doma, abychom studovali, abychom se věnovali sami sobě a jeden druhýmu navzájem. Takže my jsme tady teďka od pátku večera a už jsme se tady tak jako zakotvili. Svým způsobem to bylo vtipný, protože my jsme opravdu do Prahy přijeli, dá se říct, na víkend a vraceli jsme se zpátky, tak jsem měla pocit, jak když jsme ani nikde nebyli pomalu. A teďka už najíždíme do takového jako běžného životního režimu a já se v duchu usmívám, protože já jsem před mnoha lety měla přání, že bych si přála žít v tom Thajsku. A to přání je hrozně starý. To byl rok 2008-2009, kdy jsme tehdy ještě s Richardem chodili po Bangkoku a dívali jsme se, že bychom si tam pořídili nějaký apartmán, že bychom se tam nastěhovali, že to v Thajsku milujeme. A dneska už bych Bangkoku žít nechtěla, ale trošku se nad tím usmívám, protože to vypadá, že nějakou chvilku, možná pár týdnů a možná i pár měsíců uvidíme, a tady budeme žít. A nejsme tady na dovolený, jsme tady v normálním životním a pracovním režimu s velkým vděkem, že v tuhle chvíli teda ještě žijeme ve světě, který běží takovým, dá se říct, normálním způsobem. Ale jak už jsem říkala, jsem i velmi spjatá s tou situací doma a tak jako vidím ten přínos té situace, která nastala, tak vidím i ty výzvy, které to přináší. A o těch výzvách mluvit nechci, protože myslím, že rada z vás to můžete procházet, ať chcete nebo nechcete, že se to otiskává do atmosféry, kterou u nás máme, kterou já jsem tam vnímala už v pondělí, když jsem měla termín v Praze na národní třídě a šla jsem městem a říkala jsem si, tyjo, tady všechno vypadá jako jindy, ale není to jako jindy, tady je něco jinak. A cítila jsem tu změnu v tom prostoru a to teda ještě byly ulice plný lidí. A část mě si říká, wow, to bych taky chtěla zažít, být zase v Praze, jako když jsem byla malá, když ještě bylo vylidněno, moc aut nejezdilo, moc lidí nechodilo, Praha nebyla narvaná turistama, ve obchodech nebylo nic zajímavého, žádný pěkný kavárny neexistovaly v té době, takže člověk neměl moc kam jít. A svým způsobem si myslím, že to je velmi, velmi zajímavý návrat a že je to i ohromná příležitost tím, že se stlumí ty rozptýlení toho našeho světa, který si už ani neuvědomujeme, že nepřetržitě žijeme. A to ještě pořád máme internet, takže se doma, i když je všechno venku zavřený, takže se dá doma rozptýlovat snadno internetem, což dřív taky nebylo. Ale že je to taková veliká příležitost pro každého, abychom šli blíž k sobě. Jak k sobě sama, tak k sobě navzájem. A já myslím i na ty páry, které byly přihlášeny teďka na konci března a budou, pokud patříte do té skupiny, které jste s náma teďka měli být, tak my vám pošleme ještě i samostatný video, jenom pro vás, protože vím, že řada z vás jste šli nejenom, že si tak jako vylepšíte vztah, ale že někteří z vás se na ten kurz hlásili s tím, že si chcete zachránit vztah. A dovedu si představit, že to období, kdy najednou jsou všichni doma, tak je období mnoha příležitostí a současně i období mnoha konfrontací, že to, čemu jsme mohli tak jako uniknout v tom světě, ztratit se venku, ztratit se v práci, takže může vykrystalizovat v tom, řekněme, presu těch událostí ještě o to víc. A tak jsem vám chtěla říct, že i proto jsem tady pro vás jako podpora a nadále vám budu posílat videa, nadále budu odpovídat na vaše otázky, protože si dokážu představit, že i tohle období nese spoustu výzev a že současně ty výzvy jsou ohromnou příležitostí. A myslím si, že právě i ve vztazích může vybublat na povrch spoustu věcí, spoustu vzorců, spoustu zranění právě v tom tlakovém hrnci té situace.
A současně s tím chci říct, že právě i s tím, co by bubla na povrch, se dá zacházet jako s úžasnou příležitostí, jak to projít, jak se tomu nevyhnout tím, že jdu dělat něco jiného, že se zaměstnám někde jinde. Tím, že prostě z té situace se svým způsobem nedá utíct, tak ji využít k tomu, aby se něco transformovalo, aby se něco prolomilo, aby roztály ledy, aby spadly hradby a abyste si byli jeden druhýmu blíž. A v tuhle chvíli nemám ještě konkrétnější plány, jak jsem říkala, zabydluju se tu a od zítra, doufejme, Fedr s Olíkem budou chodit do školky, protože mě i mýho muže drží hodně v pohotovosti, a takže budu mít větší prostor zamyslet se nad tím, co tvořit a jakým způsobem přispět i v téhle situaci, která nám tady nastala. A chci vás inspirovat, aby pokud už to neděláte, a věřím, že řada z vás už to tak máte, abyste v tom, co se děje, viděli tu ohromnou příležitost vlastně jako srovnat si ty životní hodnoty, zastavit se, ty trendy toho mindfulness, všímavosti, zpomalení, bytí v přítomnosti, menšího konzumu. A když to vezmu pak globálně, i to, že nebudeme znečišťovat životní prostředí tím, že někam furt cestujeme, ať už autem, anebo i letadlem, tak to, že se vlastně najednou děje, že vlastně se dá říct, že to je... Já totiž pevně věřím na to, že naše přání se plní, že všechny naše myšlenky se plní. A když si vezmete, kolik lidí na světě si přálo velmi silně, aby se očistila naše planeta, aby se stlumila zbytečná produkce, aby jsme nekupovali jak šílený věci, které nepotřebujeme, abychom neznečišťovali životní prostředí, nezamořovali ovzduší. Tolik lidí si přálo, abychom se dokázali víc zastavit, být tady a teď. A byla to opravdu taková kolektivní, dalo by se říct až jako modlitba, kolektivní přání. A v podstatě tohle se teďka plní. I když způsobem, který by pravděpodobně nikdo z nás nevymyslel. A já musím říct, že tak jako většina z vás, prostě před pouhým týdnem, tu minulou neděli, kdy jsem byla v Praze, celý den jsem měla plný, dopoledne jsem učila druhý den kurzu pro ženy, odpoledne až do večera přepis limbického otisku a žila jsem v úplně jiném nastavení a ještě jsem vůbec nepřemýšlela nad tím, že bychom kamkoliv jeli a najednou je všechno jinak ze dne na den. Nicméně já věřím, že když se s tím jako vyrovnáme, až usedne takový ten šok z toho, wow, jako teďka jsou věci úplně jinak, to ani nestíháme sledovat, co všechno se najednou událo, takže to začne nést i ty pozitivní plody. A já hodně myslím i na ty válečné zkušenosti, které zažili že generace našich minimálně prarodičů. A vždycky, když se jako společnost dostaneme pod tlak, tak to v nás na jedné straně může probudit i hysterii, úzkost, a třeba i zlobu na podmínky, zlobu jeden na druhýho, obviňování a tak dále. A to všechno se může dít v naší společnosti, když jsme ve stresu. Ale současně to v lidech pokaždý probudí i to nejlepší, protože najednou víme úplně krystalicky jasně, co v našem životě má hodnotu a co je malichernost, na co můžeme zapomenout. A jsou to právě tyhle těžké zkušenosti, které z nás dělají ten drahokam. Jak se říká, že ten drahokam se prostě vytváří pod ohromným tlakem a my jsme teďka pod ohromným tlakem těch okolností, které přišly zvenku, které nikdo z nás nemá pod kontrolou. A já věřím, že to je prostě ohromná kolektivní příležitost, abychom se zastavili, abychom si uvědomili, co vůbec je důležitý, abychom začali jednat jako lidi a ne jako stroje. A to si myslím, že už se děje. Minimálně na mém Facebooku se to děje. Já jsem moc vděčná za to, jaký lidi mám v přátelích, protože na můj Facebook chodí tolik jako pozitivních příspěvků, tolik slov, které jsou ze srdce, které jsou dávající, které jako sdílí něco inspirujícího a podporujícího. A já jsem moc vděčná, že v té mojí realitě jsem obklopená právě takovým okruhem lidí, a vy pravděpodobně budete taky. A vím, jaká síla je naše myšlenka. A přestože ta situace se nedá žádným způsobem zlehčit,
tak se dá ale ulehčit. A já vám chci všem popřát pevný nervy a pevný zdraví. Taky často říkám, občas to říkám na kurzech, že vysvětluju takový koncept první, druhá a třetí úroveň. To je teorie od jednoho z mých učitelů Davida Dady, on to pravděpodobně má zase od někud jinud. A ta první úroveň, to je úroveň ega. To je úroveň, kde každý myslíme sami na sebe, chceme si pro sebe urvat co nejvíc a ostatní nás nezajímají. To je taková ta nejprimitivnější úroveň, na kterou se každý z nás občas dostává. Když máme hlad, jsme podráždění, nemáme naplněné ty fyzické potřeby, tak často můžeme sklouznout silně do toho ega. Druhá úroveň je taková ta úroveň ohleduplnosti, kdy jeden myslíme na druhého, je tam asertivita, respektujeme hranice, každý si dokáže zpracovat svoje emoce a rozumně o nich mluvit, nechceme zamořovat svoje okolí tím, co cítíme v sobě, nechceme pouštět svůj vztek ani svůj smutek na někoho, koho by to mohlo neprávem ovlivnit a podobně. A je to taková úroveň opatrnosti, kde ale současně vzniká distanc. Já doufám, že mě slyšíte, protože vedle mě se právě začala, jak se tomu říká, mlít zrnková káva. Dobrý, už se domlela. No a pak je ta třetí úroveň a ta je trošku těžká uchopit, protože většina z nás na ní nepobýváme celou tu dobu, co žijeme. A je to určitá úroveň nadhledu, kdy se rozpouští ten egoistický pohled na svět, kdy se rozpouští i taková ta určitá opatrnost, hele, to je moje, to je tvoje, vyřeš si ty svoje pocity, já si vyřeším svoje, nebudeme si zasahovat do života. A už je tam zase velká blízkost lidí, velká dynamika. A tahle úroveň se velmi špatně dá pochopit, protože bohužel i velkou část svého života nežijeme, kdy upadáme logicky do svých egoistických potřeb a nebo tlumíme svoje emoce a snažíme se být takový jako až moc ohleduplný jeden vůči druhému. Ale ta třetí úroveň se otevírá nejvíc v okamžicích krize. A to je ta příležitost, kterou vidím v současné době. Protože takovouhle krizi ještě před týdnem by si nikdo z nás, já aspoň, nedokázal vůbec představit. A i kdyby to nebyla krize ve smyslu úmrtnosti, protože to vypadá, že ta nemoc, pokud si budeme dobře zacházet, tak u většiny lidí proběhne opravdu způsobem, který je lehký, že to ani nikdo moc nezaznamená. Nicméně, i když tam nebude takový dopad na ty naše fyzické těla a životy, a doufám, že nebude, tak už teď je to ohromný zásah do ekonomiky, takže je to něco, co se nás bude dotýkat pravděpodobně ještě další dobu. A i v tom je velká výzva. A my tu třetí úroveň, o kterým mluvím, ta se nám někdy otevírá právě i v těch přechodech života a smrti. Když se narodí miminko, tak nás to ohromným způsobem otevírá a otevírá nás to do lásky. A současně, když někdo odchází, umírá, tak nás to taky hlubokým způsobem otevírá a my najednou víme, co je podstatné v tom životě a nejsme malicherní a dokážeme říct slova lásky, podpory, nemáme strach, co si o nás kdo bude myslet a podobně. A moc si přeju, aby co nejvíc z nás tohle dokázalo prožívat, aby i tahle krize byla takovou příležitostí, jak se co nejvíc zabydlet v té třetí úrovni, kdy máme otevřené srdce, kdy se nebojíme jednat podle toho, co považujeme za důležitý a rovnou říkáme slova lásky, rovnou konfrontujeme to, co potřebujeme a kdy se snažíme být užiteční, kdy jsme spojení s tím, co v našem životě má smysl a nestrácíme čas zbytečnostma. Tak, to je asi tolik, co jsem vám teď chtěla říct. Ještě, a možná k tomu někdy dojde, blízko místa, kde jsme teďka ubytovaní, tak musím říct, že to místo je jak z pohádky. Já jsem myslela, že to bude jenom takový nějaký kamrlík, kam se ubytujeme za pár stovek na první noc. A zjistila jsem, že to je nádherný pokoj s úžasnou atmosférou, v takovém láskyplném rodinném prostředí. A hnedka za tím penzionem jsme objevili ohromný chrám. Je tam loď a na té lodi sedí velký mnich
a z toho Mnicha jde ohromný požehnání a hned zatím je několik chrámových budov a jsou tam mniši, kteří tam jsou na retreatu. A já, když jsme odlítali, nebo když jsem dělala to rozhodnutí, že koupím letenku, tak jsem viděla čísla, já věřím na ty andělské čísla, viděla jsem čísla 108 a 111, což jsou i v buddhismu taková jako požehnaná čísla. A tak jsem si říkala, jo, hele, jsou to dobrý znamení. A jsem moc vděčná, že i bydlíme tady v tom poli. Každopádně u toho chrámu, který jsme objevili hned první noc po příletu a šli jsme se projít, protože jsme měli jetlag, tak jsme i s dětma byli vzhůru až do 2 do rána, do 3 do rána, já teda do 5 do rána, zbytek rodiny usnul dřív. A tak jsem tam dělala přání. A dělala jsem přání za to, abychom všichni byli v bezpečí, my, naše bezprostřední rodina, ale i všichni naši známí, všichni naši spolupracovníci, všichni naši klienti a vůbec celá republika a celý svět. A věřím, že když i vy začnete dělat přání, když začnete napínat svoji mysl na to, co byste chtěli žít, co by se mělo dít, takže to začne dávat ten svět do pohybu úplně novým způsobem. Protože já jsem se tolikrát přesvědčila o ohromné síle našich přání. A ta přání se, dá se říct, jako umocňují, když je děláme na místech, která jsou taková požehnaná, jako je například chrám nebo kostel, kam můžete přijít udělat modlitbu, nebo jsou to ta silová místa naší země a planety. Ale přání mají svoji sílu samozřejmě odkudkoliv je děláte. A tak i tuhle zprávu vám chci předat, abyste si každý den pravidelně, minimálně jednou denně, ale ideálně i víckrát denně, abyste si udělali tu chvilku, kdy se zaměříte na to, co si přejete, aby se dělo. A nenecháte se strhnout tím vírem těch hrozeb, o kterých se můžete dovědět v médiích. Pochopitelně je důležitý sledovat, jak se situace vyvíjí, ale nevěnovat tomu tu jako strachovou emocionalitu a zaměřovat svůj mysl na to, co si přejete, aby se dělo. Aby lidi zůstávali zdraví, aby byli v bezpečí, aby měli otevřené srdce, aby tuhle situaci využili tím nejlepším možným způsobem ke vzájemné podpoře, aby to ohromným způsobem pročistilo naši vlast, naší zemi a vůbec nás jako lidstvo, protože tak jako je to ohromná výzva, tak je to ohromná celosvětová příležitost. A tak si zkuste představit, že to, co se právě teď děje a to, co je náročné pro miliony lidí na celém světě, může vykrystalizovat ve společnosti, která je zdravější, ohleduplnější, smysluplnější. A zkrátka vytvořte si to přání tak, abyste s tím rezonovali. Může to být, že děláte přání za sebe a za svoje nejbližší, aby zůstali ochráněni a abyste všichni byli zdraví a abyste měli materiální zdroje, protože i to určitým způsobem prožíváme jako ohrožení. I v tom našem světě my nemůžeme pořádat semináře, zavíráme masážní studio a myslím si, že je velmi, velmi málo lidí, kteří nejsou ekonomicky ovlivnění tou současnou situací. Každopádně většinou z nás to přežije. A jak se říká, co tě nezabije, to tě posílí. Tak vám posílám otevřené srdce a posílám vám zkrátka tu inspiraci a to světlo, který já cítím, že v téhle situaci je. A budu s váma nadále v kontaktu a posílám k vám ty nejlepší přání a budu na vás zase myslet a budu dělat přání na mnoha různých chrámech, protože já miluju ty chrámy tady v Thajsku, který jsem vždycky vnímala, že jsou úplný požehnání a že umocňují naše přání, že v tom je ohromná síla a že nás podporují v tom, abychom se spojili s tím nejdůležitějším v nás. A vy si takový prostor můžete udělat i u sebe doma. A moc vám přeju, abyste tohle období prožili plní lásky, plní klidu, aby to podpořilo vaše mezilidské vazby, abyste si uklidili v sobě i kolem sebe. To byla mimochodem i moje myšlenka. Já jsem říkala, hele, to je dobrý, kdyby se všechno zavřelo, tak si uděláme doma pořádek, vyházíme zbytečné věci, protřídím si archiv. A pak jsem si říkala, no ne, ale když kolem bude běhat Pedro a Oli, tak nestihnu uklidit vůbec nic, protože já nestíhám uklízet ani po nich, jak oni jsou ještě takový malinký a všude cintají a rozhazují věci.
Já si vždycky říkám, tyjo, jak oni to v té školce dělají, že ty kluci po sobě uklidějí, odnesou si to zpátky na svý místečko, protože u nás doma jsme toho zatím nerozsílili. Takže to vypadá tak, že já běhám za nima. A tak jsem si říkala, aha, tak to úklid by asi nebyl s klukama doma. Tak prostě uděláme to, co v naší situaci bude nejlepší. A moc vám přeju, aby byste už teď i do budoucna čerpali dary tady ty nezvyklý, nepředstavitelné situace, která právě nastala, a současně, abychom se v brzké době zase mohli navrátit k těm životům, kdy svět ožije, kdy se budeme moct potkávat, kdy nebudeme limitovaní v tom mezilidském kontaktu. A myslím, že si všichni oddychneme, až to zase nastane. Mějte se moc, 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 moc krásně. Jsem tu s váma, i když na dálku. Zaplať pánbu za ten internet, že ho máme. Aspoň takhle můžeme zůstávat v kontaktu, nejenom my, ale i vy s dalšíma lidma, který jsou vám blízký.